Mě vždycky překvapí, jak investoři, případně potenciální finální uživatelé nemovitostí, který uvažují o koupi, tak čekají, že ten trh bude mít takovou dynamiku jako akcie. To znamená, že se stane nějaká událost, která má určitě široký dopad, možná i třeba mezinárodní, a že ten trh na to okamžitě zareaguje. Ale ta moje zkušenost 22-letá s trhem nemovitostí je taková, ten trh je opravdu hodně těžkopádný a z toho vyplývají ty jeho výhody, že nemá takový výkyvy jako ty ostatní investiční instrumenty, akcie, digitální měny a tak dále. Na druhou stranu, přesně dneska v únoru došlo k útoku na Ukrajinu, máme tady už nějakou dobu vysokou inflaci v cenách energií, ale ty nemovitosti na to zatím úplně radikálně nereagovaly. Ale před tím naším rozhovorem tak schválně jsem si šel zkontrolovat moje oblíbené lokality, Hodkovičky, Podolí, Braník, Bubeneč, Dejvice, a neregistruju tam vůbec ani nárůst nabídky. Pokud se dívám na prodej rodinných domů a vil v Praze, to znamená, já bych řekl, že ten dopad je v rámci toho, že obecně část investorů z trhu teďka se stáhla a čekají na to, až se ta situace stabilizuje. Ale to, co jsme viděli třeba během covidu, tak ten trh je velmi pružný a dokáže během pár měsíců na tu novou situaci se nastavit a rozeběhne se zase dál, i když teď určitě je potřeba očekávat, že to bude s menší intenzitou. Na druhou stranu, kdybych měl reagovat na tebe, tak já osobně si myslím, že pokud takhle vysoký úrokový sazby a neochoty bank půjčovat koncovým uživatelům přetrvají, tak cirka za rok by se to mohlo do toho trhu propisovat. Takže já bych, koncový uživatel si myslím, že by slevu viděl tak někde mezi 12 a 24 měsíci. Do roka si myslím, že by to dopad nemuselo mít téměř žádný nebo úplně minimální. Zatím nedošlo ani k pořádnému nárůstu nabídky, ale to, co já vidím a to, co vidím pro ten nemovitostní trh jako investor velmi pozitivní, tak došlo pro mě k úplně bezprecedentnímu nárůstu nájmů, což je z mého hlediska první nárůst nájmu na mém osobním portfoliu asi za 5 let posledních. A ten nárůst v téhle chvíli registruju tak na úrovni 20-30%. Co to říká? Nebo jak to číst? Prostě najednou nájmy jdou nahoru, je tam... Čím je to podloženo podle tebe? Je to podložený samozřejmě intenzivní migrací z Ukrajiny, která sem před těmi útoky nebyla. A ochotou těch lidí prakticky pronajmout si cokoliv a mají volné prostředky, to znamená, rozhodují se velmi rychle. A pak zároveň nedostupnost hypoték čtu tak, že určitý procento mladých lidí nebo lidí, kteří přicházejí do měst a uvažovali o tom, že by nemovitost kupovali, tak se v téhle chvíli spíš rozhodují pronajmout si nějakou komfortnější nemovitost, na který nějakou dobu setrvají. A to zvýšilo poptávku po těch pronájmech. Je to zajímavé, že ty nájmy rostou, i když rostou ty ceny energií, ale na druhou stranu ty ceny energií taky neměly ještě možnost se do toho trhu promítnout, protože za mě první vyúčtování začaly chodit jak vlastníkům, tak vlastně nájemníkům teďka někdy v tom druhém kvartálu. Takže přijdou aspoň v některých segmentech slevy, asi nebude to na rodinných domcích, možná těch nových, nebo tady v těch velkých městech, ale přece v nějakém segmentu, kde by mohla přijít sleva, protože nikdo to třeba nedá na těch energiích. Určitě to nedokážu říct s jistotou, ale to, co já spíš sleduju, tak mi přijde, že nájmy na těch nových nemovitostech rostou výrazně víc než na nemovitostech, které jsou energeticky neefektivní. A to, co třeba je pro mě úplná novinka, a to, co jsem dřív tolik neregistroval, tak dřív na energie tvořily, já nevím, 20, maximálně 30 % nájmu, který se platil za nemovitost. Někdy to mohlo být u energeticky efektivní nemovitosti třeba i míň, za mě 10-15 %, spíš těch 15, řekněme. A dneska u těch nemovitostí, které jsou opravdu velmi energeticky neefektivní, tak ty náklady na energie vidím, že budou vyšší než nájemní, který se z nich bude inkasovat. Nemyslím si, že by to vedlo k poklesu těch nájmů. Spíš si myslím, že pronajímatelé těch nemovitostí, které jsou energeticky efektivní a zaplatili za to, že mají takhle kvalitní nemovitost, tak si vlastně ten rozdíl toho nájmu promítnou do navýšení nájmu ve spotřebě. Ten rozdíl ve spotřebě energií promítnou do navýšení nájmu a bude to ten nájemní trh trošku víc diverzifikovat. Co dnes
investiční byty nebo investiční nemovitosti, jak to tam vypadá, jaké jsou výnosy, co se dá čekat, jak to vnímáš? Vnímám to tak, že ty výnosy poslední rok byly mizivý, to znamená byly někde na úrovni 1,5 až 3,5%. V téhle chvíli se do toho promítne nárůst těch nájmů. To znamená, za mě ten nárůst nájmů je určitou korekcí toho trhu sám o sobě, protože ta korekce může probíhat jednak tím, že ceny poleví a klesnou, ale za mě ten potenciál tam úplně není, protože nepolevují ceny stavebních prací, ačkoliv teďka v těch posledních měsících už některé ty stavební položky procházejí tím, že nerostou, anebo dokonce o něco klesly, což je skvělá zpráva pro ten trh. Uvidíme, jestli to setrvá, tenhle trend, ale zároveň ten trh se může ozdravovat, ten růst, který byl v těch posledních letech, se může ozdravovat tím, že bude nárůst nájmů, že ta inflace se promítne do těch nájmů, ve kterých doteďka nebyla. Ty se hodně pohybuješ v developerských projektech, nebo máš je v nabídce, máš i fond. Co se tam děje v tuto chvíli, anebo jaké příležitosti versus nástrahy v rámci toho developmentu nyní pozoruješ? Ale já to vnímám tak, že určitě dostáváme víc nabídek ve vyšší úrovni připravenosti. Někoho, kdo třeba projektoval, připravoval projekt a neměl dostateční rezervy, to znamená, že zvažuje, že ty projekty třeba opustí. Já sám sebe, ať už na svém privátním portfoliu nebo na tom korporátním, kde máme investory, tak vnímám jako dlouhodobýho investora a projekty, kterými děláme, tak jsou většinou projekty, kde hledáme value add projekty, kde jsme schopní svýma schopnostma a kapacitou a zkušenostma zvednout hodnotu. To znamená většinou... Takže nečekáš na to, jestli trh se nějakým způsobem oživí, půjde nahoru, děláš něco pro to sám, nebo děláte pro to něco sami? Nejsem pasivní investor. To znamená, sice když jsem studoval nemovitosti na Oxfordu, tak nám říkali, že stejně vždycky největší nárůst hodnoty udělá ta inflace v nemovitostech, tak právě pokud dělám value add nebo development, tak zvedám hodnotu nemovitostí tím, že tam zajistím stavební povolení, tím, že změním zastavitelnost pozemků, tím, že přistavím něco k objektu, který mám, nebo změním jeho funkci na nějakou výhodnější. A tohle samo o sobě mi vytváří buffer proti tomu, kdyby ten trh šel proti mě a třeba klesal. A na tom jsou postaveny vlastně veškeré investice, kterými jsme akvírovali v posledních 5-6 letech. Zároveň průměrná délka projektu, do kterého my investujeme, je tak kolem 5 let. A to je období, který z mého hlediska bude delší, než třeba možná korekce, která by mohla přijít v souvislosti s těma událostma, které se teďka dějou na trhu. Jaké zhodnocení se dá třeba očekávat u nějakých těch projektů, které děláš nebo nabízíš investorům nebo spolupracuješ s investory? My očekáváme, že zhodnocení pro investory na těch našich projektech bude kolem 15%. To znamená, většinou se bavíme o 10-15%, ale věřím, že na řadě těch projektů to bude víc. Ty jsi zmínil tu inflaci, že to je samozřejmě, když si člověk nějakým způsobem řekne nemovitost, tak je to ochrana proti inflaci. A dneska ale se tady mluví o recesi. Myslíš, že to převáží právě ten strach z té, nebo tu inflaci každý nějakým způsobem cítí, že to je vlastně, inflace bude držet stále tu poptávku vysoko, protože hodně lidí vlastně první, co ho napadne, je nemovitost, bez ohledu, že je možná drahá, nebo někde už možná předražená, ale že to tě bude tlačit do té koupě v cashi, protože třeba v rámci hypoték to bude komplikovanější, anebo budeš víc používat cash než hypotéku. Já bych řekl, že ve finále jde o ten poměr nabídky a poptávky. Ta nabídka je dlouhodobě v našem státě velmi, velmi slabá, nedostatečná a spíš zatím za tou poptávkou pokulhávala v těch posledních letech, a to významně. To znamená, že ta poptávka závratně rostla a ta nabídka se zmenšovala. A to je přesně, když se podívám na nabídku rodinných domů, tak v Hodkovičkách mám 2, v Braníku mám 4, v Bubenči nemám vůbec nic, v Dejvicích jich koupím asi 8. Nebo si můžu koupit asi 8 rodinných domů, což na město tohoto typu je podle mého nabídka, která je absolutně jako vyluxovaná a prakticky není moc co kupovat. A některé ty nabídky jsou inzerované dlouhou dobu, to znamená, ty podmínky třeba nejsou vůbec přiměřené. Tím bych se mohl dostat k otázce vlastně, o jakých cenách nebo případně o jaký korekci se bavím na ceny, které jsou někdy v nabídce. Ceny, které jsou někdy v nabídce a vidím je v inzerci, tak tam ke korekci může dojít, protože ty ceny můžou být naprosto nerealistické. Ale kdybych
ten trh hodnotil podle, já nevím, třeba Real indexu společnosti Deloitte, tak tam, když se podívám, tak to jsou podle mého ceny, o který se můžu opřít a kde já úplně ten potenciál pro to, aby klesaly, nevidím. Ale samozřejmě, pokud by ta situace, která je dneska trvala třeba 3 roky, tak samozřejmě ke korekci je logický, že dojde.